Explosive Breaker je hra na hrací automaty. Koukám, že na Rotax máme má 52 rekordů. Takže to bude asi nějaká dobrá hra. A já si myslím, že to bude nějaký. Aha, tak to vypadá, že to bude nějaká letadlovka. Myslel jsem si, že to bude nějaký Arkanoid. Sakra, já nemám furt myš, já se musím zahodit jedno okno. Hele, tak nevím furt, jo? Vypadá to jako nějaká letadlovka. Tak jdu na to. Počkat, ten obraz je nějaký. Šoupnu to trošku, to tady porovnám. Takhle nějak aspoň doprostřed. A sebe odsunu taky. Odsuň se. Tak. Tak. A teď jdu na to. Jo, takže já si můžu vybrat 4 rakety. Jo. Tak si mám první, že to je taková nejlepší, takový průměr. Ale to má střely jak Raiden. No, takže držet nestačí. Cože, já jsem jmenuji tu bose. Co to má znamenat? A cože máš druhý? Tak to hodí bombu. A třetí tlačítko. A čtvrtý, naštěstí nic. Jau. Druhá střela mě trefí. Dobře. No, to jsem jenom zkoušel různý tlačítka, to mě znervóznilo a takhle to dopadlo. Co to sakra je? Realistická grafika, jo. Tohle si vůbec nepamatuju, že bych někdy hrál. Já jsem chtěl to péčko. No, to tady musím zamíst, to je nějaký bordel, dejte mi to, ono mi to všechno uniká. Co to je za šílenou divnou hru? To neznám. Nic mi to neříká. Tenhle nápis vypadá jako ze hry Aero Fighters. No je to nějaký zvláštní celý. Podíváme se, tenhle má nějaký kuličky, tenhle ten má laser. Tenhle hodně laserů. Tohle je nějaká plazma. A tohle je hodně široký. Vemu si tohle široký. Jsou samozřejmě asi maximální střely, já mám ty nejmenší, takže to bude úplně o ničem. Takže tady mě to vyplivne, před mnou se objeví tenhle ten zřejmě závěrečný boss. Ale ono stačí držet, ne, nestačí. To hází takový... takový ty... salvy, když držím. Držím chvíli, tak to hodí salvu, ale pak to přestane. Takže já nemusím mačkat jako furt. Ale stačí jenom tak podržívat. Či hodím bombu. Ano, to byla moje bomba. Ale ono je to něco jiného. Tady není stíhačka, tady je letadlová loď. To můžu zničit, se mi nezdá. Ona nějak lítá, nebo co? Jsem ve vesmíru. Co to je za šílenost? Nevím, ale... budu to zabíjet všechno. Ale to jsem měl stihnout. Ale je to nějaký tuhý, že je tady toho ani nemoc, ale nestíhám to zabíjet všechno a brát, co chci. Vrtulník, zase realistický ve vesmíru. To probuch je. A já to ani nezjistím, protože okamžitě umírám. Já tam hodím bombu. Už je načatej. Co to z něj vylezlo, sakra? Nějaký chobotničák. Hodím další bombu. A zabije mě, ještě jsem měl jednu. No. Já se nikam nedostanu.
To je divná hra. Divně šílená. Tak já nevím, co si vemu za zbraně. To když si vemu ten laser. Tak teď tam budou zase jiný věci, ne? Co to mám za flusátko? Co jsem si to vzal pro boha? A tohle to střílí salvy samo. Ale když mačkám, tak to střílí rychlejš, no. Ale si můžu buď rozhodnout, že to budu všechno zabíjet. Tyhle jsou červený, takže mi dají rakety. No, už mám trošku. Hle, plachetnice. Je tohle to možný? Tak ještě ponorka tam chybí ve vesmíru. No, tenhle ten laser je docela účinný, ten se mi líbí. Konečně něco, s čím se dá něco dělat. No, tak se mi to líbí. Homing? No jo, homing missile, naváděcí rakety. Si vyměnil za ty normální teda. A už je tady starý známý. A tentokrát já ještě nevím, co mám za bomby. Ale už to bliká, protože mám silný laser. Ne, nezabíjejte mě. Ale ono to zheblo, tak už vykvet. A už je tam. Za chvíli budu házet bombu. Bylo to rychlejší, než jsem čekal. No, chcípnul. Ale ještě se tady něco děje. Co je zase tohle? To je zase na začátku, co tam byl, ne? Nebo ne? Co to děje? Něco tam nabíjí. Jo, jenom tyhle flucátka. Už jsem házel bombu. Ani, já ji musím hodit teď, protože já nevím ani jinak, co to udělá. Počkat, on chcípá. Tak to ji házet nebudu. Tak teď. On žije. On odletěl. Konec levelu. Nic divnějšího jsem ještě neviděl. Všichni se o mě zabijou, tak se mi to líbí a nic mi nedali, to už se mi... No já jsem tu bombu ani nevyzkoušel. To je zvláštní hra, hrozně zvláštní hra tohle. Já se podívám, kolik jsem tam nahrál za rekord, protože tam mám rekord taky od kdo ví kdy. 53, hele, já bych se překonal. A na prvním je kolik? 314. Ten laser se mi líbil, ale vyzkouším ještě tady plazmu. Vyzkouším všechno a pak si pojedu za laser. Jo, já už hraju sakra, mě to úplně mate. No tady musím mačkat pomalu, protože když tady mačkám rychle, tak to střílí pomalejš. Jsou věci. A já mám strašně krátký dosah, ale to bude asi o to účinnější. Co se tohleto? To je nějaký vlak, ne? Hodím bombu radši. Já si ani nemůžu prohlídnout, co to je. No je to vlak. Vlak ve vesmíru, lokomotiva, no, dobře, ještě nějaká parní. Tohle jsou blbý střely, když to má takový malý dosah. Můžou být účinní, jak chtějí, ale já nikam nedostřelím. Já jsem to přežil. To prolítlo mezi očima. Ježiš, tenhle se tady opakuje furt. Tohle bude asi podle mě účinnější ještě víc než ten laser. Ale krátký dosah.
Blbý. Ještě se tady zabiju, protože tam nedostřelím, no, to je na nic, tohle to hodím bombu. Hodím ještě jednu bombu. Myslím si, že tady budu snažit sebrat rakety. Hodím ještě jednu bombu. No, já ani nedodělám. Tak tyhle střely nebyly dobrý. Nebo to chce s nima umět. Co tady máme dál? Tohle jsem zkoušel. Tohle jsem neskoušel. To bude slabý. Ale široký určitě. Zase nesmím zapomenout střílet. To mi normálně připomíná opravdu Aerofighters. Některýma rysama. Nejen tím textem, ale tady to třeba, tohle byla zase zbraň v Aerofighters, měla ženská. Takovýhle laseríky. A tohle už jsou jiný laseríky, takovýhle zpátečnický. A myslím, se strašně blbě něco trefuje, sakra. Ale náš starý známý stíhačkář. Abych si rád vzal to péčko třeba. Hodím bombu. A i přesto si to péčko nevemu konečně. Tak už to je trošku širší. Furt mi přijde, že to vůbec nic netrefuje. Ale účinný to docela je teda, to zase jo. Další homingy, nebo další, vlastně furt to samý, co tady vždycky sbírám. Ale péčko to mě zajímá. No. Akorát, že tenhle laser střílí hrozně pomalu. Jinak je docela fajn. Mě trošku nevyhovuje to, že oni střílejí, nebo oni jsou tak moc blízko a střílejí mi to před čumákem. Nestíhám pořádně reagovat. Už to chcíplo? Tak. Teďka budu asi házet bomby zase. Hodím radši. Trošku ho pogriluju. To jsem ho moc dlouho negriloval teda. Už je červený a už chcíp. No. A teď tady bude zase tamten velký. To je samý jeden boss za druhým. Místo, aby to byla normální hra. Je to nějaký zlejší. Co to dělá? To nedělal minule. Minule byl už dávno mrtvej. Když už umírá. Ještě jsem měl nějakou nesmrtelnost. On začal umírat a já jsem začal blikat a díky tomu mě to nezabilo, protože jinak mě tam něco už snímalo. Tak, jsem ve druhém levelu, mám široký střely, takže bych tady mohl trošku přežít a hlavně, když se bude něco dít, tak hodím bombu. Doufám. Tam něco rozbíjím. Hele, péčko, to já to chci. To je nějaký, nevím, jaký věci, co to je. Je to takový dost nepřehledný teda na to, že tam není moc střel. No, sakra. Esko. Hodím bombu radši, tady je to nějaký tvrdý. Takže mám malinký střeličky, co s tímhle, s takovýhlema proužíčkama nemůžu nic trefit, musím to tady ugrilovat. Tak. To nejde už. S takovým nicem. Tam ještě esko, nedali mi ho, ale nějaký ohňostroje se tam děli. Co to je? Kdo to dělá? To dělám já? Já dělal ohňostroje, ani jsem si je pořádně nemohl prohlídnout. Tak tady se asi moc daleko nedostanu. Já nevím, většinou bývají ty letadlovky takový, že je tam hromada střel a hromada nepřátel. A nebo naopak málo střel a málo nepřátel. Ale tohle je takový úplně něco jiného. Vůbec mi nezapadá do mýho vesmíru. Tohle jsem ještě neskoušel. Jinak tohle jo, tohle jo, tohle jo, tohle jo.
Tohle ne. To mě ani moc neláká tady ty střely, takže budou asi nejlepší. Je tady pokaždý jiná příšera, že jo? Nebo se mi to zdá? Tak tady opravdu musím mačkat, protože když držím, tak to vystřelí jednu ránu. A radši hodím bombu. Jsem se dostal do nějakých nesnází. Když střelím všechny červený, tak z toho vypadne péčko nebo nějaký jiný power up, jo. A pak se zabiju, protože na mě přiletějí stíhačky z letadlové lodi, která lítá ve vesmíru. Tady jsou červený, takže všechny zabiju a nic z toho nevypadlo. No, tak účinní jsou tak nějak normálně. Provrtalo mě to. Já už se těším na ten svůj laser, tohle je taky taková opičárna. Ten aspoň normálně střílel. Jsem mohl aspoň řešit ostatní věci. Neřešit, jak mám vlastně střílet. No, už jsem házal bombu. No nic, vemu si laser a dohraju to. No, už se ani nezapisuju. Tak, kde je můj oblíbený laser? Tady. Tak, teď to bude teprve ono. Chtěl bych se dostat aspoň bez připojování k druhému bossovi. No, to je zase nějaká jiná obluda. Svítí pěkně, takže by mohl rychle chcípnout. Už chcípnul, péčko, ale nezabít se. No. Mám jako úplně stejně tlustý ten laser, ale aspoň už nedělá takový mezírky mezi tím, snad se mi zdá. Zase přiletí nějaká letadlová loď, ne, musím dělat bacha, ne, plachetnice tentokrát. No to, tady lítá hrozně rychle, já to nemůžu ani sebrat. To asi nejde zničit, tak do toho ani nemusím střílet, takže radši dávat bacha na to, co z ní lítá. Pohybe to rychle, to je pěkný. Zase ta nevýhoda je, že to je jenom jeden proužek. Ale furt lepší než ta ženská, co tam měla. Co tam měla ty laseríky. Ty byly sice hezky široký, ale až když byly upgradely. A když nebyly upgradely, tak to bylo strašné. A pomalý. Tady tento aspoň plive furt. No, už je to červený. Už to doufám vykvete. To vykvetlo. Hodíme bombu. No, tak to není moc dobrá bomba, ještě jednu. Je tu hej. Co to tady ještě otravuje? No počkat, tohle nechci, tyhle ty nenaváděcí rakety. To klidně zmizni. A teďka mi to letí naproti, zrovna když to nechci. Chci radši naváděčky. Ty aspoň něco udělaj. Ale nemám rád, když ten boss je takhle blízko u mě a střílí mi před čumák. Tak. A to by bylo. 75 tisíc. Ale vyhodil jsem dvě bomby. Tak, teď jsem zvědavý. Tady to bylo hrozně tuhý. Jsem zvědavý, co tady vymyslím. Bez bomb. Protože je nechci házet, zbytečně plýtvat. Hezky. Tak mám pořádný laser, ale ještě by to chtělo nějakou rychlost, protože se tam nemůžu dostat pod ně. Tak jsem tady vypálil díru do té lodě. Co je tohle? Tady je to nějaký ucpaný. Jo, tady jsou tyhle ty parchanti. Všechno zničit. A tady budou další parchanti. Viděl jsem to, myslel jsem si, že to stihnu. Byl jsem blbej.
to tady musím takhle vygrilovat trošku. Asi ještě, jak tak nic jsem házel. Víte mi to. Musím hodit bombu, tady si mám esko, nevím co to je, to je tohle, to je nějaký štít, no to mi teda pomohlo. Vůbec nevím, k čemu to bylo. No, takže já se začnu připojovat, protože tohle peklo. Já bych to dal ještě jednou. A to dám ještě jednou od začátku. Ta raketa je hrozně pomalá. Ale já jsem na prvním. 119. Hrozně pomalá. A to je problém. A nedá se nějak zrychlit. Tam není žádný power up na zrychlení. Tak teď se tady zase objeví jiná držka. Držka v držce. Hlava v držce to byla. Tak všechno vykucháno. Tady mi ulítly dvě červené rakety, takže nemám ten power up. To byly nějaký rakety zřejmě. Mám to teď, ale mašinka. Prostě nevemu. To je tohle prostě zabít nejde. Nejde to stihnout. Ono se to tam možná někdy ještě vrátí. Přece to tam nebude jenom takhle na začátku. Abych se chtěl dostat k tomu druhému bossovi aspoň na jeden kredit. Pečko máme, tak tady máme Apache. Který vykvete, pak to bude horší. Tak už kvete. A chcípnul, sakra, to byla rychlost. Toho ani nestih nic dělat. Tomu se říká pořádný laser. Nevím, proč si to beru, když to nechci, sakra. Ale zase na druhou stranu, když to, ty naváděčky nejsou, nebo normální rakety, když si vemu, tak když nejsou naváděcí, jsou většinou účinný. Mnohem víc, než ty naváděčky. Jenže teď jsem musel hodit bombu, protože už jsem se viděl na pokraji smrti. 83 tisíc. To je ještě víc, než jsem měl minule. Nevím, jak je to možný. Ale Pčko, Gčko, Bčko. Tak rovnou to Bčko hodím. A minule jsem měl větší. Ježíš, jak už mám zase ty ohňostroje, zase nebudu koukat a zase mě to sejme. Hezký. Ježišmarja, co to tady je? Za samý SK, já ani nevím, co ty SK jsou. Já nemám bomby už. Jsem házel marně. Ale přežil jsem to. Ježišmarja, nic nemám. K čemu jsou ty zelené věci? To nic nedělá. Ani mě to nechrání. Nějaký poklop zase. Vylítlo to. Nemám ještě nějaký jiný tlačítka tady používat. Nemám. Ale starý známý. Já nemám bomby. No, tak o to je to druhý. Z druhý známý, kolik těch známých tady bude ještě? Už snad poslední ne. Tři by stačily, no, si myslím. Zase nějaký rakety jsem tady mohl oddělat. Jednu jsem sejmul. Co je zase tohle sakra? Počkejte, tam to bylo ještě, já chci to péčko. Nějaký chapadla. Co to dělají?
Psal jsem si to, nic nevidím, cíplo to. Hezky, dostal jsem se za druhý level, paráda. Jsem ani nedoufal, ale tam se objevilo něco pěkného, nějaký obří letadlo, nebo co to bylo. Jsem se to nestihl ani pořádně prohlídnout. Jaj, naváděcí lasery, tak to jsem ještě neviděl, au. Zase tohle to esko. Nějaký štít mi to připadá, ale nic to nedělá. To nechrání. No, mě to neochránilo vůbec. Jo, trošku to tady ogriluju. Ty mi to esko, nevím proč se zatím ženu, když stejně nevím k čemu mi to je. Tak jsem to znova ogriloval. Bčko, můžu hodit jednu bombu navíc. Speciální stíhačka. A znova. A radši jsem hodil grilování. Teďka hází bomby. Zajímavý nálety. Přežil. Podívej, co jsou normální. No nejsou, já vím, že ne. Takže já už se připojuju. Nevím, kolik jsem nahrál, no, to už nezjistím. Když se připojím, tak mi to vynuluje. Nevynuluje, 170 tisíc. Se potom podívám, na kterém bych byl místě, jestli si vzpomenu. No a teďka už tady přestali lítat zrovna. Jsem umřel v tom nejhorším. Když už to bylo na konci, teď zase nějaký G jsem sebral. G jsou v ohňostroje. Asi. A ty power-upy lítají strašně rychle. To je na prd. Se nedá dohnat. Když letějí blbě. Naváděcí, tady je všechno naváděcí, i lasery. No, co tady zase mám. Možná to jako zabíjí. Nevím, co to zabíjí, ale umřel jsem já. Jsou to jako střely na blízko. Gčko, tak. Mám ohňostroje. Tak se mi to líbí. Už je nemám, jo. No, to prostě neseberu. Čínský boss. No, v prostředku radši stát nebudu. To bude nebezpečný. Co mě zabilo? Víc jsem to krásně vybíral. Teď mě zabila raketa, teď jsem to viděl. Trošku to tady ošahám. Zůstala z toho hlava, metající blesky. Jo, takže tohle mě taky zabíjí. Všechno mě tady zabíjí. To už je asi po mně, aha. To se nedá, tohle. Mě ta raketa nebyla aspoň tak pomalá. To já radši ošahám, ještě ho ošahám. A ještě. Teď už nemám čím. Tak ho zabiju. Tak. Doufám, že se tam vrátí ještě to obří letadlo. Co tam jenom tak nakouklo. Skládací, zase nějaký naváděcí nepřátelé, že jo? Já nemám bomby. Aha, to tady házím marně. To jsem to ani nepotřeboval, co to sem vyhodili za vajíco. Nevím, co to je, něco to tam vybuchuje. A je, zase tyhle ty nálepťáci. Oni dělají něco jiného tentokrát. Horšího. Já žiju, jak je to možný? Můžu odplašit ty bomby. Nevím, jak je to možný, ale já ještě žiju. Je mi to divný. Už nežiju. Už je to správně. No, tyhle jsou mrtví. Vlastně bouchni mi do ksichtu. Tady radši ošám trošku. No jasně. Střílí do všech stran, potom ještě zapne lasery. No to není normální přece tohle.
A to považuji za normální japonský střílečky, ale tohle to je... Nevím, nevím, co o tom mám říct. A hele. On zahodil držku a on si ji znova nasadil a ještě mě tady bombarduje. Moc velký boss a je moc blízko u mě, to mi vadí. No, tisíc věcí dělá. Au. Do čeho mám střílet? Tady ošahám a ještě ošahám a ještě. A chcípnu. Což znamená, že nemám bomby. Příště si vemu jinýho pilota. Tyhle ty nepřátelské střely jdou se střelovat, takže to je fajn. No, tyhle už ne. Tomu se mám nějak vyhnout. Ale takže bych šel někam na stranu. Ale bomba. Chci si vzít bombu a naletím do asteroidu. Bomba. Ošáháme, ještě ošáháme, mezi tím si tady všechno seberu. Ne, seberu si to, prostě ne. A to tady nic nelítá. Je, ohňostroje. To je nejlepší zbraň. No, no, nejlepší asi nebude, ale nejhezčí. Nezabíjejte mě, já chci mít ty ohňostroje co nejdýl. Ježišmarja, jděte někam. Už. No, konečně si to neužiju. Co to je zase tohle? Jo. Jo. No, už jsem měl pořádný střely. No, teďka mám úplný prdlajs. Ani život nemám. Já jsem si chtěl vzít jiný letadlo. A máme tady letadlovou loď, která přišla konečně chcípnout. Ta se nám předtím jenom ukázala. Ježiš. Zase vykvetla. Ono to vždycky vykvete. Je to moc blízko, já nestihám reagovat. Ani se tam vejít mezi ty střely. Oni se nestihnou roztáhnout. Ani. Mě to zabije ještě dřív, než vůbec něco vidím. Než čekal, že... Zase jsem si vzal to samý. Ta bomba ještě chvíli bude... mi zařídí nesmrtelnost. Ještě hodím a ještě hodím. Já už jsem žádnou neměl, aha. Tak to už nehodím. Dejte mi to... ty power-upy... No to není normální. Proč jsou tak rychlí? Jsem pomalej, power-upy jsou stejně pomalý jako já. Nebo rychlejší. Nemůžu je dohnat pak. Ale to vypadá jako ten hlavní bosák. Tohle je už nějaký vedlejší. Já, sakra, mě to volízlo. Nechci, tak. Ještě ošáháme. Dobrý. Zase mě to volízlo, do prčic. No. Teď si máme něco jiného. Vlny. Nevím, co to bylo. Hodíme bombu. Hodíme bombu. Ulítli mi ohňostroje. Teď mě to nevolízlo. Ale zabilo. Musím ubombit. To se nedá tohle. Ježišmarja, ono to ještě pokračuje. Robůh, co to je? Hodíme bombu, ještě druhou. Mě to zoblo, ještě jednu. A teď už můžu jenom tak akorát umřít. Žiju. Jsem se tam zadrhnul. Já jsem si mohl vzít někoho jiného zase. Tak zase vyházíme bomby. A kdybych to udělal, ale on chcíp. Ty mi to nechcíp. Hodíme bombu, já chci to, ne, já si to prostě neseberu.
Hezky, maximální střely. Přímo do toho vlezu. Je to normální. Já vím, že ne. Tak už nemám bomby, tak nemusím si tady stěžovat. No, to nešlo. Kdybych uhnul třeba doprava, tak by to možná šlo, ale já jsem to risknul někam. Střelil jsem mu papulu. Co teď bude dělat? Všechno lítá úplně tak jako nepředvídatelně, jak bych čekal. Už nemám bomby. Teďka to je jenom na mě. Jako gravitačně to padá divně úplně. Ne, že by vystřelil někdo jedním směrem a tam to letělo, ale ono to tak jako plave všelijak. Maximální střely. Jo, dobře, takže já budu házet bomby a mezi tím si tady budu pronásledovat maximální péčko. Jo, takže ještě pokračuje dál ten boss, ale hele, jiná dimenze nějaká. A tohle byla normální dimenze, jo, když tam lítají plachetnice a podobně. Dobrý, no. To není moc dobrý. Starý známý. Ještě nás čeká mašina. Radši to tady vyčistím. Tak, toho jsem rozložil. Aha, takže vy budete všichni střílet, když vybouchnete. To je novinka. A všechno je asi tak tisíckrát rychlejší, to vypadá jako první level. Akorát, že tisíckrát těžší. Taky, že to je první level, akorát v jiný dimenzi, kde je to mnohem rychlejší, těžší, zlejší. Doufám, že nebude jiná dimenze celý ten svět. To nepojedu všechny ty levely. To určitě bude. No a je tady tenhle. A zase na druhou stranu tady ty modrý raketky, nebo co to bylo. Těch tady bylo dřív předtím víc. Tady prolítnou dvě, tři a je to. Já tomu nevím. No prostě jiná dimenze. Dějou se tady jiný věci a nejenom těžší. Au. A stejně mě to zabíjí. To už jsem byl zahnaný do rohu. Házel jsem bombu. Nestihl jsem. No tak to jsem zvědavý. A jestli to bude zase všechno, všechny levely dokola, to je peklo. Doufám, že ne. Co bude teď? Oni tady ani nejsou očíslovaný ty stage. Takže já nevím, v kterým jsem. Ježíš, ono je to opravdu znova. Takže toto mám hrát znova, abych to dohrál. A na konci akorát neuteče ta hlava, ale zabiju ji. Si myslím. Takže znova, akorát je na těžší obtížnost, protože to bylo moc jednoduchý. Když už jsem se milionkrát připojil, tak se připojím milionkrát a 100. Protože chci vidět konec. No. Ale to tady uvidím jenom to, jak se připojuju a házím bomby. Musí fire. Ježíši Maria, to jsem si vzal tuhle blbou raketu. To tady nemá cenu ani se snažit něčemu vyhejbat. Zlatý gigavink teda. To je úplně krásná přehledná hra, kde je jenom milion střel na obraze. Ale tohle... Prostě k čemukoliv přiletím, tak to mě si vystřelí a hned mě to zabije. G-laser,
No, to je tohle. Ugrilováno všechno. Teď mě ugrilujou oni. Tohle jsem chtěl sejmout, tady to pěkný. No, ani nevím co, to pěkný čumák. Co pak se dá vůbec uhnout, i když to vidím, i když to čekám. Tak se nedá, protože jsem tak pomalej, že neuhnu. Tak jsem to zgriloval. Tak co teď? Teď jsou další ty dva nebo tři levely. A pak teprve možná uvidím něco nového. Jestli mě to hodí zase do jiné dimenze, kde to bude ještě těžší, tak už teda nevím. Tak si vezmeme regulár, to bude ten první, ne? No jo. Co to tady má za bombu? Jo, to hodí takhle bombu před sebe, jako v ne, Gigavingu, ne, jako v Raidnu. A tohle přece nikdo nemůže normálně hrát. Normálně zlatý Gigawing. Jako on je zlatý i normálně, ale to, když někdo vidí, tak se diví. A tomuhle se divím já teda. Tu nechci, tuhle raketu. S-Gun. No, tam má dobrou bombu. To hezky zamete všechno. Ale střely má nějaký slabý. No, teď je tady chvíle klidu a já nemám vůbec pořádný střely. Ani kadenci, jo, to vůbec nestřílí. Co to je? No, to je takový flusátko. Jako dobrý, mám základní střely, ale kdyby to aspoň když rychle mačkám, tak aby to rychle střílelo. A mačkám jako blázen a ono to dělá pif, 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 pif. Dal jsem si S, nevím, co to je, a házel jsem bombu, ale to už se nestalo. No, to je ten štít, no, který nevím, k čemu je. Pekelná věc. Já chci ohňostroj, tak. Mám zase svoji raketu. Vidíme šahání. Tenhle laser má blbou tu bombu. Takovýhle to šahání. No, ještě mě to zabije. Já jsem házel hned další bombu. Ale nejde to. Protože já nemám nesmrtelnost během toho, co dojde ta bomba. Takže jak já se objevím někde v nebezpečné zóně, nebo je tam kulka, nebo jsem na něčem, tak mě to sejme. To je pekelnost. No, tady nic není a je to pekelný. Všechno bliká, všechno je obří. No, tak to se nedá ani, protože jsem pomalej jak slimák. Tak i když vím, že oni tam budou střílet, kam budou střílet, tak se tomu nedá uhnout. Tohle bude bouchat, no, to vybouchne takovou rychlostí. Dokonce sám ručně sejmul tady tu stíhačku. A ještě ty střely jsou dost blbě vidět, ty nepřátelský. Tady trošku ošahám, ať je klid. Odfouknu tyhle bomby. No, tak konečně mi nějaká sejmula. Mě zajímalo, jestli tohle někdo nějak testoval.
Jako jestli je to hratelný. Au. Ale vsadím se, že kdybych se podíval na YouTube, jak se tomu hraje, tak to tam někdo dohraje dokonce na jeden život. Když teda tady u toho se mi chce docela pochybovat, taky ono se nedá moc tomu věřit, co je vidět na YouTube. To může být různě nafejkovaný. A kdyby to nebylo tak pomalý, ta raketa, tak ještě bych tomu věřil. Ale možná i tak to půjde, jo? Protože když člověk ví, kde co, kdy vystřelí kam a kde kdy mám bejt, tak jako možná, třeba tady, že bejt nemám, no. Trošku to tady ošahám a oni ošáhli mě. Já si vemu asi někoho s nějakou jinou bombou, protože tahle ta šácí, ta je sice dobrá, že to tady vyčistí kolem mě, ale když potřebuji někam přesně do něčeho ostřílet, tak na to musím vlíst a to je nebezpečné. No, takže teďka tady máme ty asteroidy. Jsou taky blbě vidět. Oni jsou sice jako v zápolu hry jsou strašně blbě vidět, no, protože do nich nabourám. Buď koukám po střelách a nepřátelích, anebo po asteroidech, do kterých potom nabourám omylem. Tady jsou maximální střely konečně. Jednou za čas. Když oni i ty asteroidy mě... Já se střelím asteroid a on po mě vystřelí. Jako opravdu. Nebo se mi to jenom zdálo. No nezdálo. Tak já rozstřelím shooter a ona z něj vyletí kulka a zabije mě. Nemusí někoho jinýho. No, to konečně je trošku zamete tady tu obrazovku, abych si tady mohl sebrat ohňostroj, který mi ulít zrovna, no, když už jsem ho dohnal konečně. To je nějaký měsíc a je. Já žiju. Ať hodím bombu. To bylo v pravé části teda. Letadlová loď. Ona vykvete, že jo? Jak to, že se tady nic neděje, no? Vykvete a hned to po mě pálí. A úplně náhodou jsem to přežil, aspoň první sekundu. Kdyby zůstal takhle nahoře, tak ještě možná. Ale on přileze až ke mně. Teď mi to tady hází před čumák. Stejně nemůžu vzít to pečo. No, nemůžu. Naváděcí lasery. Tuhej, doufám. Letadlák. Nula bomb. Tak já pokračuju dál. Teď už by mohl být ten poslední, ne? Skutečný. Vypadá to, že jo. Ježišmarja, já už vím, jak to bude. To bude po každý, jak na začátku, když jsem začal tu hru. To snad ne. Mě to olízlo. Já jsem věděl, že to bude dělat, ale nemohl jsem být vpravo, potřeboval jsem proběhnout doleva, ale to je tak pomalá raketa, že to nejde stihnout. Protože teď tam byl ten obrázek nějakýho jinýho. Jak na začátku se spustí hra, tak se tam objeví obrázek nějaký obludy. Po každý jiný. Takže když je tam třeba 5 oblud, tak to budu muset hrát jako 5krát úplně kompletně dokola, abych to úplně dohrál. Určitě jo. Takže absolutně nemožný. Jestli teď nebude konec, tak absolutně nemožná hra. Což neznamená, že by nebyla už teď nemožná. Ale zatím vypadá stejně, akorát ho tam přines ten jiný mamlas. Jasně, on se zobne.
Když už tam není žádná střela na obraze, tak přijde a sezobne mě. Co budeš dělat? Zabiješ mě? Radši hodím v obranu, dokud mě nezabíš. Ne? Zase mě chce sezobnout. No, to jsou tyhle ty gravitační útoky. Tohle nebyl gravitační útok, to byl zlej útok, ale pěkný. Taková hezká salva. No, už hezká salva nebude, už jsem to ustřelil. Hodíme ještě poslední obranu. Tak, divně přežívám, že mi to podezřelý. On už tam jiskří. Au, to bylo trapný. Už jsem mohl přežít, ne? Tak hodíme bombu. Jo, tak bude žít ještě dlouho asi. No ještě z posledních sil vystřelil. Hele, všechno hotovo. Tak to bylo zajímavé, že jsem se dostal jako... Už nehraju, doufám. Že jsem se dostal jako do jiný dimenze. Vlastně jsem to jel celý znova, jenom těžší. No, takže úplně šílená, asi nejšílenější letadlovka, jakou jsem kdy hrál. To ty hry, kde je milion střel na obraze a nedá se tam absolutně nikudy prokličkovat, tak ty jsou proti tomuhle úplně v pohodě. Tohle je šílený ve všech ohledech. Protože ve vesmíru lítají letadlový lodě a plachetnice a co to tam bylo ještě... Všechno. To je naprostá šílenost, ale to jenom trošku mě rušilo v tom, že je to vlastně jako reálná grafika, reálný objekt, fotka předělaná do hry, která je jinak ale úplně nakreslená. Takže to mě trošku ruší, ale to by úplně nevadilo, že by to bylo takhle jiný. Vadí tam ta hratelnost, která je hrozná. Za prvý ta raketa je strašně pomalá. Vzhledem tomu, k tomu, co se tam děje, je pomalá. A i když vím, kam... Ještě ani on tu střelu nevystřelí. Ale já už vím, že ji vystřelí. A já potřebuji pod ní prolítnout. A už na to jdu. Pak se to stane a já to prostě nestihnu, protože to nejde stihnout. Tak to je špatný. Další věc je, že tam ty nepřátelé tam lítají furt, neustále a strašně rychle střílejí. Kombinace s tou pomalou rychlostí znamená, že to se nedá pořádně stíhat. A ještě ty rakety střílejí strašně pomalu. I když mačkám rychle, tak to střílí pomalu. A nebo to střílí ještě pomalejš, když jsou to třeba ty lasery u tý ženský. Tak ty sice střílejí široce, ale hrozně pomalu, strašně pomalá kadence. Zase u těch modernějších her, těch šílenějších takzvaně, kde je milion střel, tak tam většinou ani člověk nemusí mačkat, v některých ani nemusí střílet, tam se ani nestřílí už. Ale v těch, ve kterých se střílí, tak tam stačí třeba jenom pomalinku mačkat. A ono to střílí přes půl obrazovky s široký střely. Ani tam o ty péčka už nejde, třeba v tom Gigavingu. V tom Gigavingu vlastně, jak to tam je, tam seberu asi 3 péčka, to znamená, že mám jednoduchý střely, čárky, potom dvojitý 2 čárky a trojitý 3 čárky. A jinak ještě okolo všechno možný. Takže je to skoro úplně na nic, tam je to jenom v obodech. No ale tady, bez toho, s tím flusátkem a ostatně i když mám ty maximální střely, tak je to tady na nic. A co mi tam vadilo ještě, i kdyby tohle všechno bylo v pohodě, což není, tak ty bossové jak vždycky přilezou úplně až ke mně a pak vypálej strašně rychle. Se tomu nedá ani uhnout. I když vím, jak, kam, že bude střílet, nevím přesně teda jak, tak nedá se zareagovat, ještě když mám tu raketu tak strašně pomalou.
A ty péčka jsou tam, nebo power-upy celkově, jsou tam úplně na prd. Protože mají strašnou rychlost. Vlastně mají asi stejnou rychlost jako ta moje raketa. No a já když ho potřebuji dohonit a sebrat, tak za prvý on si tam furt lítá někde nahoře, kde je to nebezpečný. Jako třeba teď. Ale to jsou ještě ty lepší, ty tam tak jako lítají takhle v prostředku, to se ještě dá sebrat trošku. Ale když lítá sem tam, se odráží od všech stran, tak to musím si v hlavě vykalkulovat kulečník, kam se to asi odrazí, abych tam už čekal. A to v tom maglajzu se nedá. A protože když letím zatím, tak to nejde dohnat. Takže podle mě je to špatná hra. No. Šílená, zajímavá tou šíleností, ale špatná a blbě hratelná. Hrozně blbě se to hraje. A vypadá to jako, když vzali Aerofighters a polovinu z toho trošku nějak poupravili, pak tam ještě namíchali Raidena. A celý je to mnohokrát horší než ty dvě hry dohromady nebo samostatně, protože Raiden je sice těžký, ale dobrý. Nebo má, nebo aspoň dvojka. Aerofighters je úplně skvělá hra. A tohle je hrozný. Takže já to vypínám. Až najdu myš, a ji nenajdu, takže to vypínám escapem. A vylosuju hru na příště. A narovnám si kameru nejdřív. Ještě jsem si kvůli tomu rozhodil kameru. Explosive Breaker. Ale to aspoň nic podobného jsem ještě neviděl. No tak jako dobrý. Odečtu posílení platform, co je, skript běží. Chápu, že dnešní počítači jako dá zabrat odečíst tady jedničku od těch čísel. Já to chápu, že to trvá, je to pomalý, náročná operace. Tak potom vylosuju platformu, ze který budu hrát. Tak se předveďte, co to tam frkne. A frkne to tam zase hrací automaty. Teď mi to tam vylosuje druhou tuhletu hru. Takže hrací automaty. Vymazal jsem to ze seznamu. Vymazal. Jsem to vymazal i z paměti, tak už si nepamatuju, že jsem to vymazal, že jo, před chvílí. Takže to tam znova nacpu. A půjde se na losování. No tak, jedu. No vlastně ten počítač, vlastně, no. Dnešní počítač. No. Když to neumí odčítat rychle jedničky, tak to naplnit tam 2000 her, to taky zabere. No. Až to zablokuje celý prohlížeč. Je to tam. No, můžeme to zvětšit. A jde se na losování. Tak co pak to bude? Hellfire. Mhm. To zní jako nějaká střílečka s vrtulníkem. Ale nevím. Asi jo, ale vůbec nevím, jak to bude vypadat. Nevybavuje se mi žádná hra. Tady na tom odkazu si můžete najít seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to dostanete tady odznak pod kameru s nějakou speciální schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, anebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště budu hrát na hracích automatech Hellfire. Moment. Ještě se podívám, na jakém místě bych skončil, když jsem nahrál těch 170 tisíc poctivě na jeden kredit. 170 tisíc na 11. místě to docela jde, když jsem teďka na 43. Skoro se mi chce ten rekord nahrát, i když ta hra mě nebaví. No, uvidíme. Takže Hellfire příště. No, bude to něco s vrtulníkem určitě. Podíváme se ještě tak, kolik tam je rekordů, ať vidím do budoucna. Hellfire. Heli.
Protože pak je ještě Hellfire, to je něco jiného. A v obě hry to je zajímavé. Hellfire i Hellfire mají 31 rekordů. A Hellfire jsem na 12. místě, mám 3600 bodů. Tak to nebude japonská moderní hra, kde se počítají skóre na ani nevím na co. Na hodně nul. To už ani není nazvaný snad. Protože 3600 a na prvním místě 15 000. To je slabota. To bude nějaká starší hra. Hodně starší. Tak to bude příště, jo.